Tak, já už se tu zapínám. Dobré odpoledne všem, jsem slyšet. Jo, někdo kýve, že jo? Ano. Ano, super, děkuju. Ano. Děkuju. Já vás tu všechny vítám, mám 17.04, jako vždycky začínáme, ne úplně přesně v 5, ale takhle zvoněním, co tady teďka slyšíte. Takže lehce po 5. hodině. Abyste se nám stíhali připojovat a průběžně si myslím, že se nám ještě někdo připojí. Já si myslím, že už dneska můžeme začít. Já vás tu všechny vítám zase po dlouhé době. Vítám i vás, kteří jste nově přišli. Vítám vás, kteří k nám chodíte standardně a pravidelně a trávíte s námi takhle odpoledne, abyste se dozvěděli něco nového, co třeba využijete ve vašich hodinách, ve vašich předmětech nebo ve vaší praxi, ať už působíte ve škole nebo kdekoliv jinde. Dnešní téma, které vás čeká, pěkné odpoledne panu Holzbauerovi, dnešní téma, které vás čeká, tak jste si určitě zjistili, nebo vám přišla poznámka standardně, se jmenuje umění komunikace. Umění komunikace je poměrně široký pojem, takže jsme se ho tak jako snažili uchopit v rámci možností, mezí, využití a tak dále. Máme na to, protože já osobně bych to nezvládl, ne, že bych úplně nerad komunikoval, ale přeci jen jsou lidé, kteří se tomu věnují, ať už v profesi, nebo mají své zkušenosti za sebou a o ty zkušenosti nám jde, abychom to mezi sebou mohli sdílet, abyste to mohli zase využít ve svém životě. Já tu vítám Jakuba Somra. Ahoj, Kubo. Ahoj, Lukáši. Teď slyšíte, to dobrý. Paráda. Kuba vás provede dnešní plus minus hodinkou a půl. Uvidíte, jak vám to půjde, jak vás to bude bavit. Já věřím, že vás to bude bavit a že se dozvíte spoustu nového. O tom, co nás čeká příští měsíc, tak vám řeknu ještě ke konci našeho setkání. Teoreticky to můžu ještě potom zopáknout. Bude to, abych vás trošku nalákal takhle dopředu, bude to umělá inteligence a její využití, ať už ve školách nebo v praxi, takže nějaký základní informace o tom, co to je, kde se to používá, jak už to vlastně dneska používají žáci nebo studenti na školách a nějaký další info k tomu. Takže to bude příští měsíc, plus minus vychází to na 25. dubna, takže už teďka si můžete napsat do svých notýsků, deníčků, kalendářů, telefonů, že 25. dubna bude u nás v Digicentru umělá inteligence. Tak já už Kubovi předám slovo, protože ten už se na to těší, vidím, že je tam připravený za kamerou. Takže ještě jednou Kuba Somr a komunikace, umění komunikace, pojďme na to. Tak jo, Kubo, je to tvoje. Děkuji, Lukášu. Si použil slovo jako těším, jsem spíš nervózní, tady vidím M, V, B, D, L a vlastně nevidím obličeje, které jsou zatím schovaný a uvidíme, co z toho dneska vznikne. Já vlastně jsem tady dneska pevně Lukáš s Martinou poprosili, abych přišel s tématem komunikace, jak Lukáš říkal, je to dost obecné téma, umění komunikace, pod tím si můžeme představit spoustu věcí. A my tady dneska máme nějakých 90 minut, což je celkem výzva v tom ohledu, co projdeme, co ne. Nepředpokládám, že vás tady něčím překvapím, snad ano, ale přece jenom jste lidé schovaní za teďka skrytými obrázky, kteří mají vlastní styl komunikace. Kdybych si pomohl takovým jasným rčením, co člověk to názor, tak co člověk to komunikace. A dneska bych to chtěl vlastně uchopit tak, že tím cílem je, aby jsme se vzájemně inspirovali, nasdíleli vlastní zkušenosti a zážitky. A já bych tady měl být takovým průvodcem po světě komunikace na takové dvě témata, která vám za chvilku představím. Zároveň nejsem nějaký samozvaný expert na komunikaci, ale jsem někdo, koho komunikace baví, zajímá, svým způsobem je to moje vášeň. A proto budu rád, když si tady nazdílíme nějaké věci, jak jsem říkal. A přece jenom dneska to máme svým způsobem zdarma, ale nic není zadarmo. A za mě je teďka největší investice čas.
čas měřím teďka zlatem, protože mám 15-měsíčního synka a toho času mám doopravdy málo. Já vám teďka řeknu, jak ten dnešek bude probíhat. Zároveň, jestli někdo bude chtít vstoupit do toho mého povídání, tak může. Jak to dneska bude probíhat? Poprosím každého, jestli to je možný, aby si zapnul kameru. Zatím můžete zůstat zamutováni. Samozřejmě pochopím to, že někdo třeba to neočekával, je teďka doma, nemá na to úplně vhodný prostředí, nebo je někde, kde se to dopravdy nehodí. Tak byl bych rád, kdybychom si zapli kamery. Zatím jo, vidím Gabrielu, děkuji. Konečně jsem sám, koho vidím, je to už příjemnější. A Hanko, Vladimíro, a děkuji, že se vidíme. Doufám, že budeme dál přibývat. Skvělý, skvělý, děkuji. Už najednou si tady nepřijdu sám. A zároveň pro někoho, kdo opravdu se nebude moc zapojit, nebude moc mluvit, chce to spíš poslouchat, tak ho poprosím, ať vlastně tu obrazovku nepouští, jak nám třeba napíše, řekne a dá o sobě zprávu. To je věc, na kterou někdy zapomínáme dát o sobě zprávu. Já dostal zprávu, že tady vesměs jsme skoro všichni jako učitelé nebo lidé spojení se školstvím. A příklad toho, že nedáme zprávu, mám studenta, který se zdá, že ta hodina nebaví celý den a pak se dozvím na konci nebo v průběhu, že vlastně se nevyspal, že byl hodně unavený. To je ta zpráva, kterou bychom o sobě měli dávat. Takže vidím, že jste zapli někteří kamery, poprosím i další, aby v tom pokračovali. Seminář jsem rozdělil na dvě části. První by měla být taková jako naše představení v kontextu jednoho tématu, který za chvilku řeknu. A pak bychom měli mít krátkou pauzu. Jo. Vladimíre, děkuju, ale jestli budete chtít mluvit, samozřejmě můžete. A ta druhá část by měla být zaměřená na téma popis a hodnocení, což myslím, že je pro nás ve školství docela téma, jak popisovat, jak hodnotit. Hodnotit v uvozovkách je náš denní chléb, třeba ne. A zároveň se budu snažit hlídat čas, tak aby každý dostal prostor promluvit. Doufám, že jsem slyšet jasně a srozumitelně, kývnete na mě. Paráda, paráda, děkuju. Tam občas vidím zamýšlený výrazy, tak v tom onlineu je to trošku složitější. A zároveň budu dávat prostor na otázky. Jestli za vás v pořádku to, že ty otázky projdeme na konci, přijde mi to lepší, ale jestli někdo bude mít dotaz, který fakt jako bude potřebovat vyslovit, je to v pořádku. Buď se přihlásí a kdybych si toho nevšiml, tak klidně se odmutujte a začněte mluvit. Jste s tím všichni takhle v pohodě? Tady budu brát asi ticho znamená souhlas. Dobře. Já bych teďka začal takovou možná jednoduchou, možná složitější otázkou. Co je pro vás v komunikaci nejdůležitější? Co je pro vás jako takový ten základ? A dáte mi nějaký váš názor, nějaký váš pohled na to? Kdo se odváží promluvit? Tak asi upřímnost, pohled, samozřejmě mimika těla, že jo, téma a tak dále, nevím. Děkuji, Lenko, děkuji. Máte ještě někdo něco, co je pro vás v komunikaci důležitý? Tak já se připojím. Pro mě, ať už z hlediska jako lidského, tak to je nějaký dorozumění, jo? Nějaká výměna informací, výměna názorů, případně nějaké nalezení společných nějakých věcí nebo společných cílů. Pokud se budeme bavit o škole,
tak spíš ta komunikace je pro mě taková sdělovací, jo? Hodně sdělovací, ať už na začátku, my co tak jako učíme, tak když bych se rozhlídnul a jsme tady učitelé, tak asi jsme prošli nějakou didaktikou, takový to motivace, expozice, fixace a tak dále a tak dále. Takže ze začátku vlastně potřebuji něco vysvětlit, takže spíš to je jakoby jednosměrná komunikace a potom samozřejmě ale očekávám, že dostanu nějakou zpětnou vazbu. Jo? To znamená nejenom nějaká ta kontrolní fáze v té hodině, ale ta zpětná vazba jako jo, bylo to dobrý, anebo jako no hrozně jsme se nudili. To je úplně jedno, co to je. Takže ta komunikace by měla být určitě obou strana. Jo? Takže to takhle za mě. Děkuji, Lukáši. Ještě někdo, kdo by se vyslovil? Zatím Lenka, Lukáš. No já myslím, že já nemám ráda komunikaci takovou tu hranou, neupřímnou a mám ráda, když se říkají věci na rovinu. Tak asi tak. Děkuju, děkuju. Tak tomu se i říká práce s tichem teďka, to tady zažívám. Já se všem souhlasím, co jste říkali. Pro mě tohle je taky druh konverzace, protože vlastně tím, jak jenom koukáme, tak vidíte naši mimiku. Ano, přesně tak. U někoho teda vidím jenom jolo, ale u vás ano, Lenku. Jestli komunikace jako nějaká jasnost, srozumitelnost, otevřenost, takové ty jako věci, o kterých se mluví, opakují se. A za mě takový jako základ, ta jedna z nejdůležitějších věcí je znát jméno s tím, s kým mluvíme. A setkávám se s takovým názorovým stereotypem, dejme tomu 99% lidí, že si nepamatují jména, že to je složitý a tak dál. Zároveň se chci zeptat, jestli je tady 1% mezi náma, který někdo z nás, kdo vlastně vůbec nemá problémy s tím zapamatovat si jména, kdyby přišel do skupiny teďka, dejme tomu tady nás 21 lidí, tak by si všechny zapamatoval během 10 minut. Je tady někdo takovej? Předpokládám, máte, nejsem sám v tom ohledu, že jména občas jako nám můžou způsobovat potíže. Děkuju, Hanko. A zeptám se, jestli máte nějaké jako tipy, jestli jste někdy nad tím přemýšleli, co vlastně nám pomáhá si zapamatovat jména. Určitě každý v tom má nějaký systém, jako by tak třeba na začátku školního roku, tak tím jako okouknete ty děti, začnete si skládat nějakou mozaiku, kdo co, jak třeba sedí, kde sedí, co ho zajímá tohle, pak si to jako poskládáte, pak tomu přiložíte to jméno, nějaký algoritmus, nějaký systém si najít. Já jsem chtěla říct jako častější periodické setkávání, to si potom zapamatuju za 2 hodiny, ale takhle za během 10 minut to ne. Děkuji, Vladimíra. Já možná, kromě toho, že učím normálně, tak vedu kurzy a vždycky je u mě taková důležitá příprava si přečíst ten seznam lidí, abych dopředu měla pojem, který lidi tam jsou. Pak si při tom prvním setkání, protože třeba mám 3 setkání jenom, tak rychle si jakoby zapamatovat ta jména, přiřadit se k těm lidem a oni strašně oceňují, že si je pamatujete. Takže ta prvotní příprava, jenom vědět, že tam mám třeba 2 Juliány a 4 Franty třeba až tak dále, tak je strašně důležitá. Naprosto souhlasím. Děkuju, Gabriel. Ještě máte někdo nějakou techniku, něco, co vám pomáhá? Nemusí to být ani technika, může to být jenom prostě věc, která je pro vás přirozená. Všímat si maličkostí, třeba u dvojčat, je to u holek třeba gumička ve vlasu, každá má jinou barvu. Podle toho si zapamatuju, která je která. Děkuju. Tak já jenom, jestli k tomu něco můžu, tak já, když jsem byla mladší, tak jsem neměla problém si teda zapamatovat jména. Mě to opravdu nedělalo problém. Během hodiny jsem ty děti ve třídě klidně znala, ale teď už je to teda horší.
A souhlasím s paní Gabrielou, že jako přečíst si jména dopředu, to je taky docela fajn. Takže jako takový jako by domácí úkol pro učitele, udělat si třeba zasedací pořádek a projít si to a trošku si to spojit s obličejem, tak to pomáhá. Určitě, nějaká příprava. Taky kontext toho, jestli učíme 20 studentů, 100 studentů, tak je taky jako větší rozdíl. A jo, jedna z věcí, která vlastně jako pomáhá, je ta příprava, dejme tomu i zopakovat to jméno. Mně se občas stane, že se mi někdo představí, já vlastně nejsem koncentrovaný na to představení, protože už vlastně přemýšlím nad tím, jak se představím já, takže to je i nějaký typ soustředění, být připravený na to, teďka potřebuji si zapamatovat jména. A mě osobně pomáhá i zažít v uvozovkách tu trapnost, že jsem si to jméno nezapamatoval a pojmenovat to. Vlastně říct, teďka jsem to jméno zapomněl, mrzí mě to, cítím se trošku trapně, bylo by možný mi to nějakým způsobem, jako, nebo můžete mi to zopakovat. Jo, takže příprava, soustředěnost i možná vám tady budu říkat věci, které už víte, ale další věc je, to jméno si s něčím spojit. Já jsem byl na jednom výcviku, kde byl člověk, který se jmenoval Roman a já si ho nemohl zapamatovat. A ten dotyčný vypadal jako Říman, nebo já jsem si ho připodobnil jako k Římanovi, připomínal mi Cezara, měl jaký šedivý vlasy, tak jsem si jako ho představoval, že jsem si vlastně Roman připodobnil jako k Roman Římanovi. Tím pádem to jméno si dokážu na něj vzpomenout kdykoliv, takže nějaká mnemotechnická pomůcka. Zároveň, co nám pomáhá, je vlastně nějaký příběh. Příběh spojit to s emocema. Mozek nějakým způsobem funguje. Můžu jít tady do detailů nějaký terminologie, ale tam já teďka nechci zabíhat. Ale jsme uspůsobení vlastně tím, že jsme si od pradávna předávali příběhy. Ty příběhy jsme si pamatovali, byly tam emočně podbarvený. A předpokládám, že, nebo jsou i studie toho, že když se mluví třeba o 11. září, jak se spousta lidí vzpomene na to, co v tu chvíli dělalo, protože tam zažili nějakou silnou emoci. Ale nemusí to být spojený s čistě něčím takhle jako silným emočně, ale může to být i něco pozitivního, hezkého, třeba žádost v roku, narození a dítěte a tak dále. A kam já teďka tady tím mířím? Abych byl rád, by jsme se každý představili, řekli jméno, i když to tady máte napsané, chtěl jsem si trošku zaexperimentovat v tom ohledu, že bychom ty jména pak smazali a na konci vyzkoušeli, kolik jmén jsme si zapamatovali. Takže představit se něco o sobě, co třeba máte rádi, co rádi děláte. Zároveň třeba i řekli, kde teďka jste. Ono v tom online je to občas složitý, že vlastně nevidíme, ale zároveň vidíme, že jsme u někoho třeba úplně doma. Jo? Že vlastně málo kde se dostaneme někomu až do obýváku. Vidím tam i třeba u Hanky, jestli tam je syn a je zvědavý. Nebo tři, tak už něco osobního. A už vlastně tím, že i získáváme informace v té komunikaci, tak pak je pro nás jednodušší si toho druhého zapamatovat. Většinou máme velmi krátký prostor na to ty informace o druhém zjistit. Takže zopakuju, říct něco o sobě, určitě opakovat jméno, klidně i na konci ho znova opakovat. Dáte třeba nějakou mnemotechnickou pomůcku, něco, co se rýmuje s vaším jménem a trošku takhle pomoc ostatním. A taky mě zajímá, jaké máte dneska očekávání, nebo s čím jste dneska přišli. Tím, že já jsem tady prvně, tak vás i prvně vidím. Já bych vám dal příklad, představím se, protože tady mluvím nějakých 15 minut, a dávám pak minutu, dejme tomu na přípravu, jestli to je za vás v pořádku. A bych začal. Já jsem Kuba, co dneska nesedí doma. 10 let jsem pracoval v bance, abych dal výpověď a začal učit komunikaci, která mě baví a zajímá. Zároveň bych i teďka
sedím tady v kabinetě po mém předchůdci, který měl rád asi myši, takovou jako haviť, ale trošku jiném podání. A dal si s tím velkou práci, jsou tam i popisky. Zatím no, tady je třeba KitKat myš. No, není to úplně moje prostředí, ale zvykám se na ně. A další věc, co bych o sobě řekl, mám 15-měsíčního synka, běží mi teďka výcvik psychoterapie a krizové intervence. A to je asi teďka všechno. Dal bych vám teda chvíli, abyste se zamysleli, jak se představíte. Je to dneska o komunikaci, takže budete mluvit i vy. A budu vás postupně vyvolávat podle jmén. Jestli to je v pořádku za vás, viděl jsem, že už někdo se i v průběhu odlašoval, takže je tady v uvozovkách taková jako úmrtnost. Nevím, jestli jsem je nezaujal, nebo se nechcete zapojit, co se týče komunikace. Je tady někdo, kdo vysloveně mluvit nechce? Ať se teďka ozve, nebo... Dobře, Anna Kadeřávková taky opustila skupinu. Dobře, tak to bylo jasný znamení. Tak se když tak zamyslete něco o vás, něco, co by jste chtěli nasdílet, kde teďka jste a co byste si dneska chtěli odníst z tohohle našeho setkání. Kubo, a máme si to jakože promyslet, anebo rovnou ti to máme říkat? Chtěl jsem dát čas na promyšlení, ale jestli už někdo chce říkat, může. Jo, je důležitý, ten kontext toho je vlastně získat informace o tom druhém, v tom ohledu, abyste si ho zapamatovali. A zároveň se vyrovnat trošku s tím stresem, že teďka budete mluvit vy sami. Bývají nám účastníci, snad mi to odpustíš, Lukáši, že tady třeba na konci zůstaneme jenom my dva, tak vidíme, jak ten experiment dopadne. No tak já si o tobě zkusím něco zapamatovat teda. Ne, každopádně ono někdo to takhle nemá rád, my co jsme třeba učili na onlineu, že jo, během covidu, tak taky jsme se museli potýkat trošku s tím problémem, že někdo se nám připojil s kamerou, někdo se nám nepřipojil, spousta dětí, my třeba na střední škole jsme ani neměli povinnost, aby se nám připojovali, oproti třeba základkám, kde jsem se setkal s tím, že na základní škole Lenka Valentová kroutí hlavou, že ne, ani na základce. Jo? Někde to bylo povinný, někde to nebylo povinný, u nás třeba ne. A takže já jsem vykládal, nebo jsem se ptal, a ptal jsem se vlastně jako obrázku, jestli ty obrázky to ode mě chápou, jo? Takže pro mě to bylo takový zvláštní, vlastně přijímat takovou tu zpětnou vazbu, jako rozumíte tomu, chápete to, zeptejte se mě. No a pak se mě v obrázek nějakého ptáčka jako zeptal, jestli teda jako je tak, jestli to je tak, tak a tak, jo. Takže tady to pro mě třeba v té komunikaci bylo takový jako zvláštní, no. Ale takže jako chápu, že třeba někdo se teďkon odpojil, protože není to úplně komfortní samozřejmě, jo. Rozhodně, hlavně ten kontrakt v tom umění komunikovat jasně pojmenovaný nebyl, že tady se uvidíme a budeme mluvit. Takže naprosto to chápu a neberu si to osobně. Já bych k té online výuce, jak jsme mi podnikli před pár lety tady, tak já si osobně myslím, že mi to vůbec nevadilo, že nemám tváře před sebou, protože jsem jela pořád na dvou monitorech a tím, že učím matematiku, tak jsem jela s bílou tabulí, obrazovkou, počítalo se a vlastně ani studentům, ani mě, protože jsme pořád komunikovali, to nějak vysloveně nevadilo. Myslím, že nejvíc to vadilo vedení. Gabriela, děkuji. A můžu se rovnou zeptat, jestli byste se nám představila, když jste začala mluvit. No, já jsem taková upovídaná asi, takže jo. Mě to vůbec nevím. Takže já se jmenuji Gabriela, říkají mi Gábino, někdy Gáby. A Gabčo, všechno beru. A učím na střední odborné škole logistických služeb. Učit matematiku, jak jsem říkala, a informatiku a donucena jsem učit i fyziku. A jsem na této škole už 5 let. Předtím jsem učila na konzervatoři. To samý, teda jenom ne matematiku, to tam není. Teďkon jsem doma a
můj takový typický, co mě baví koníček, je e-twinning. Takže zapoju studenty do projektu a strašně mě to baví je nutit něco dělat. Děkuji, jenom ten projekt jsem nezachytil, o čem přesně? E-twinning. E-twinning je vlastně ta komunita učitelů, který se zapojí do mezinárodních projektů na různá témata a vlastně spolupracují buď na krátkých, nebo i na celoročních projektech. Takže tak. A daří se nám docela. Děkuji, tak doufám, že se bude dařit dál. Je to zase informace, která by třeba mohla být inspirací pro někoho dalšího. Já jsem v tom prostředí krátce. Jsem rád za jakýkoliv tip a moc děkuju, Gabriel, že jste se ujmul na slova. Já teďka si to urychlím trošku, že budu vás vyvolávat. Lukáš, Gabriela už byli. Můžu poprosit Lenku Valentovou? Takže, dobrý den. Jmenuji se Lenka. Pracuji 6. rok. V létě mě čekají státnice z pedagogiky, protože jsem studentem, takže snad ze mě bude magistr v létě. A pracuji na základní škole na půl úvazek jako asistent a na půl úvazek jako učitel informatiky. Takže nová informatika mě taky zajímá a rozšiřuji si vzdělání v tomhle oboru. Jsem momentálně doma a ležím v posteli. Jsem nemocná. Takže jsem. Děkuju. Za prvý přeju hodně štěstí na těch zkouškách, za druhý jsem si říkal, to teďka pohodlný si lehnout, ale v kontextu toho, že jste nemocná, tak přeju i brzký uzdravení. Gabrielo, Lenko, nejdřív se zeptám vás, Lenko, co dneska vlastně s čím jste přišla? Co byste dneska jako chtěla nebo co jste očekáváte? No, tak popravdě o komunikaci právě třeba jak na agresivního rodiče, nebo v případě jak klidnit hlasem nějakou vypjatou situaci a podobně. Ja. Jasně, takže jak pracovat třeba s nějakými emocemi a... Jo. Dneska bohužel to nedostanete, ale minimálně je to o tom, že když vyslovíme to přání, které chceme, tak věřím tomu, že to pak nějakým způsobem dostaneme. Kdyby těch témat jsme dneska nazbírali víc, není všem dnům konec, tím pádem bych mohl připravit třeba nějaký téma, který by vám byl šitý na míru. Jo, ale nechci zase jako dávat nějaký planý sliby, ale budu s tím pracovat. Já se právě pohrávám s myšlenkou, že bych měla ještě doktorovat na výchovního poradce, takže právě ta komunikace tam je extra důležitá, takže i jako v rámci těch emocí a všeho možného, tak tam je to důležité. Rozhodně. Děkuji moc. Gabriel, můžu se taky zeptat, s čím jste dneska přišla? Tak popravdě, já nemám žádná extra jako očekávání, ale skvělý, vlastně všechny kurzy nebo všechny setkání Digi Elixíru jsou skvělá. Takže já jsem s tím šla vlastně, že očekávám, čím mě to překvapí a nechám se ráda něčím jako třeba překvapit nebo poučit a potěším se. Děkuju. Zároveň vnímám, že laťka je možná vysoko nastavená, tak snad ji udržím, budu se o to snažit. Děkuju, Gabriel. Nebo Gábino. Vladimíro Medulová, můžu vás poprosit? Jo, když tak neslyšíme vás, jestli si pustíte mikrofon. Děkuji. Pardon, jo. Já jsem se zapomněla. Nic se neděje. Takže podle vlasů vidíte, že jsem staršího věku, Vladimíra Vlaďka. A můj život profesní byl takový, že jsem vystudovala ČVUT, nastoupila jsem a pracovala jsem asi 20, to prostě mnoho let v podniku, kde jsme dělali modely a tam jsem školila a pak jsem se dostala teprve do školství a v tom školství jsem učila matematiku taky a potom jsem se zabývala i volnočasovými aktivitami dětí. No, tak to je tak asi to hlavní. Dobře, a kde dneska jste? Kam jste vás poslala? Jo, dneska jsem doma. A teďkon teda, ještě jsem neřekla, že poslední roky jsem dělala asistentku. Už jako v důchodu, jo? Tak.
Dobře, a nějaké očekávání? Očekávání všeobecný, naprosto všeobecný znalosti, informace o komunikaci, z jakéhokoliv pohledu, mě to je jedno. Dobře, děkuju. Dopravdy ten čas, který na sebe máme, je krátký a doufám, že aspoň když si odnesete jednu věc, tak budu za to vděčný, i když jich mám připravený snad víc. Lenko, vy se hlásíte, chtěl jste ještě něco doplnit? Tak je to možná... Asi ne? Hana Dvořáková, můžu taky poprosit. Já vás neslyším, nevím, jak ostatní. Ne, taky neslyšíme, tak to bude v nějakém nastavení někde. Prohlížeči to bude asi dobrý, protože se nám u vás neukazuje ikonka vypnutého mikrofonu, ale možná... Možná to bude těma sluchátkama. Stále neslyším. Hanko, já vám zatím nechám prostor a zkusím dát slovo dál, jestli to je za vás v pořádku. Poprosím Renatu Koumarovou. Dobrý den, já se tady jmenuji Renata. Jsem vystudovaná anesteziologická sestra a po 16 letech jsem zběhla k učitelství. Nyní učím děti se speciálními potřebami už 17 let. Trošku jste mě zaskočil, nemám moc ráda takto nepřipravený, nebo když nejsem připravená na to, že se budu muset aktivně zúčastnit, spíš jsem takový ten naslouchací typ, který si rád dělá poznámky, nemusí být moc viděn, popřípadě samozřejmě odpoví, nebo to ano, ale tak to nastavený ten webinář, to mě trošičku rozhodilo a cítím se nekomfortně, abych pravdu řekla, protože přece jenom... Je to trošku jiné, než když jdete na něco, co jste připraven, že musíte hovořit, že vás bude někdo vidět, nebo i vy chcete, aby vás někdo byl viděn. Takže v tomto případě se cítím opravdu nekomfortně. Možná, že si vypnu za chviličku kameru, ale neberte to osobně, ale prostě nemám to takhle moc ráda. Mám to jinak trošku nastavené. To je asi tak teda pro mě vše. A jinak všichni zdravím. Renato, já děkuju za tu odvahu, že jste to zapla, a i když je to ve vašem nekomfortu. Je teda, chápu to správně, že to, co by vám pomohlo, je pak vypnout tu kameru? Nebo je teda ano, ano. Jo. A ona, i tady to ta komunikace přináší. Občas se dostaneme do situace, na co nejsme připravení. Musíme se jako vypořádat s emocema, které v nás jsou. A jsou různé techniky, jak vlastně... snižovat ten nekomfort, který se nám jako odehrává. Pro mě teďka online asi po nějakých 3 letech a občas vypadávám z kontextu, který je třeba znát. A moc si toho vážím, Renato, jestli tu kameru dal. Ještě chvilku vás tom nechám. Zajímá mě, kde jsme. Jsme u vás? Nemusíte ano. Tam ukazovat jako já, co kde máte. Ne, jste u mě v obýváku. Dobře. A nějaké očekávání, které jste dneska měl, teda asi spíš v komfortu být nějakým, nebo... Spíš nějaké ty poznatky, jak se vypořádat právě, když přijde na něco takového nekomfortního, když jsme teda toho komfortu, nebo nečekaného, jak zareagovat, jak si vybrat tu komunikaci tak, aby to bylo pro obě strany vlastně přínosné, nevycházet tak nějak do nějakých těch emočních stránek, ale prostě to tak nějak zvládnout. To jsem si myslela, že by bylo v tomhle tom kontextu. Děkuju. To je už vlastně jako druhá v uvozovkách zakázka na téma jako emocí, jak s nimi jako pracovat. Možná to je proto, že jsme pedagogové a že vlastně s těmi emocemi pracujeme nejenom mezi žáky, ale i mezi rodiči, a což je v dnešní době si myslím velice těžké, protože je to prostě jinak nastaveno. Jo, děkuju.
Teďka jste možná slyšeli smrkání od vedle, nebo ne, ale jenom tady dávám do kontextu taky. Jo, vlastně to, co si tady beru, tím, že jsem tady jako mezi váma prvně, neříkám, vidím taky jako dostanu zpětnou vazbu od Lukáše, třeba řekne, hele, Kubo, už příště nechoď, ale nebo třeba přijde s tím, že emoce a už jasnější téma toho, o čem se budeme bavit, by pro vás bylo přínosnější. Jo, je to vlastně dneska spíš takový jako výkop do toho a svým způsobem docela improvizace, ale snad vám to něco přijde. To nevadí. Děkuju. Učitelé improvizují pořád. Je to tak. Děkuju. Lada Šoltisová, jestli můžu poprosit, může to být klidně bez kamery, je to na vás. Jenom nemáte asi zapnutý mikrofon? Jo, tak teď už je to v pořádku. Takže já se jmenuji Lada Šoltisová, učím na základní škole v Líbeznicích. Na této škole už učím v podstatě 26 let, předtím jsem učila ještě na jedné škole, takže vlastně 28 let už ve školství, s přestávkami teda na mateřské dovolené. Jinak jsem aprobovaná matematika, fyzika, učila jsem ještě léta angličtinu. Takže tak to tady v podstatě, proč jsem se přihlásila na tento seminář, já jsem myslela trošku jsem myslela, že to bude o něčem jiným, abych pravdu řekla. Já jsem tam koukala, že tam je nějaká, jakoby v té anotaci, že tam byla Canva, DigiJazykář a tak dále, Kahoot, Quizizz a tak dále. Takže já jsem spíš myslela, že to bude jakože komunikace s dětmi pomocí, nebo které jakoby ještě další technologie digitální můžeme použít pro komunikaci třeba s dětmi. Tak jsem si právě myslela, jestli bych se tady třeba nedozvěděla o nějaké digitální aplikaci, která by mě pomohla při zvedání ruky ve třídě. To znamená, že když se třeba děti hlásí, takže přes mobilní telefony, abych prostě neřešila, kdo se první přihlásil, tak já vím, že my jsme to třeba používali teda v Google učebně, do chatu jsme to zkoušeli, jsme měli tu online, ale jestli existuje ještě i něco jiného, kromě toho, co by se dalo využít. Vyloženě jenom prostě pro hlasování, aby se mi tam třeba děti seřadili, jako kdo se první přihlásil. Tak jestli něco takového je možné třeba tady probrat, nebo já právě myslím, že to bude spíš jakoby od těch digitálních technologiích, jako nemyslela jsem, že to bude takhle, jako že se tady budeme představovat a budeme o sobě mluvit, takže trošičku jsem měla asi jiný očekávání, jako takže. Rozumím. Dneska tohle téma probírat nebudeme, snad vás tím tolik nesklamu, ale je to zase věc, kterou Lukáš, potažmo Martina třeba můžou zakomponovat do nějakých dalších dnů, ale nechci mluvit za ně. Dobře. Lado, dáte mi ještě třeba info, kde teďka jste, jenom abych jako věděl, kam jste nás pustila, taky domů. Takže jste pustila domů nějakých 13 lidí k sobě domů. A děkuju moc. I vlastně pro mě je to i vlastně to, co jsem si trošku sobecky chtěl přinést, abych se dozvěděl trošku víc o dalších učitelech. Já jsem v tom světě jako krátce. A když vidím tady kolegy, kteří jsou v tom světě přes 20 let, je to pro mě jako velký, nebo možný zdroj nějakých jako inspirací a témat, který mě úplně nejsou jasný. Tak děkuju, Lado, za skvělé. Jako, že jsme to tak dlouho vydrželi, myslíte? To asi taky, to mě nenapadlo, ale ano, ano. Já rovnou pak asi na konci přečtu ty, co nemůžou mluvit, ale poslouchají nás. Ale předám teda, když tak slovo Michaele Lesajové, jestli tam nepsala. Vidíme, vyzkoušíme. Já myslím, že nepsala paní Michála, psal pan David, psala pana Anna, psala pana Hana. A já jenom doplním možnost toho hlasování. My jsme vlastně na tady ty aplikace už měli jedno setkání, když byste se podívali na stránky vlastně našeho Digicentra, tak byste tam dohledali možnost tady těch aplikací. Já tady pošlu do chatu jeden podcast, jmenuje se to Strawpoll. Je to možnost takového jednoduchého vytvoření hlasovacího formuláře, který by šlo třeba využít. Takže to jenom pro kolegyni, která se na to před chvilkou ptala. A jinak už se zase můžeme věnovat té komunikaci.
Děkuji, děkuji. Díky, Lukáši. Hanku, Hana Dvořáková, už je to lepší, zkusíme to, nebo... Tak, bohužel bez mikrofonu. Uvidíme, pohodě, třeba se nám nějak poštěstí. Zkuste když tak napsat, jestli, co vás dneska zajímá, něco ať máme nějakou zprávu od vás. Jo, už to tam dala, dobře. Vidím tady Hana Caklová, jestli taky můžu poprosit. Dobře, tak zkusím dál. Já bych zkusil Martinu Řehovou třeba, bej tebou, Honzo. Dobře, tak Martino, můžu poprosit. Tak Martě ne, Martě prej bude nahrávat, prej do toho nebude moc zasahovat. Dobře, já tady si čtu od Hany Dvořákový taky téma komunikace v krizových situacích. Já teďka neběží víc v krizové intervenci, možná bych pak i vymyslel nějaký téma, který by vlastně tohle vám třeba bylo víc užitečný. Jo? Jak tě to zní, Lukáši, že bych někdy... Teďka tě neslyším, Lukáše. Lepší, a to, když tak můžeme poladit asi potom, to nechci teďka zdržovat. Já si myslím, že už by to mohlo fungovat, já jsem se tady akorát blbě odkliknul. Chtěl jsem říct, že už máme tři témata, které by byly zajímavé. Já nevím, jestli bys to dal takhle jako z fleku, bez přípravy, ty věci, které na tebe tady tak jako, nechci říkat padly, ale na které ses vlastně ptal, co by šlo řešit, co by zajímalo kolegy a kolegyně. Byla tam teda komunikace v krizových situacích, byla tam komunikace, jak ji zvládnout třeba ve třídě. To by zajímalo i mě, jo, když třeba máš třídu. My jsme teda na střední škole, kde ty lidi už jsou trošku rozumnější, ale chápu, že třeba kolegyně nebo kolegové jsou na základní škole, kde třeba, nechci říct, jako, že řeší hnedka nějaký přestupky, ale potřebuju zpracovat tu třídu nebo ukáznit jí trochu v klidu, s nějakým nadhledem, bez nějakého rozčilování, protože ono to neubíjí ty děti, ono to potom ubíjí nás. My potom přijdeme do kabinetu, musíme si dát nejedno kafe, ale dvojitý kafe a chceme to rozebrat ještě prostě s kolegyněma, s kolegy a tak dále. Takže jak třeba zvládnout takovouhle situaci, jak se nenechat třeba rozhodit, jo? Já si myslím, že něco takového pro tebe asi, protože těch zkušeností máš za sebou dost, komunikoval jsi s lidmi, pracoval jsi s lidmi a nemusí to být nějaký... nemusí to být nějaký jako poučky nebo nějaký fráze, ale čistě třeba, jestli sám třeba nemáš zkušenosti, že tě někdo opravdu jako vytočil a ty jsi to zvládnul jako s nadhledem, jo, s nějakou asertivitou, s nějakým bez toho, aby tě to rozhodilo, ale přesto, abys předal ty informace, tak myslím si, že by tady to by bylo dobrý téma a ještě jsme měli na začátku jedno téma a to já jsem si nezapsal, ale ty jsi se určitě zapsal. Jo, to bylo taky... Myslím, že podobný, jak vlastně zvládat krizový situace. Jsem tady zachytil tady ty dvě, tři témata komunikační a nezachytil jsem něco jiného. Jestli teda můžu poprosit ty, co mluvili a jestli jsme tady neopomněli něco, co se týče komunikace a chtěli to? Byla tam komunikace s rodiči. Jo. A taky nějaká jako spíš vyhrocená. To jsem já teda nedávala, ale taky mě to zaujalo, to téma. Jo, mě teďka jako vlastně napadá, máme nějaký čas, za chvilku jsem chtěl dát pauzu, až si tady představíme a vzít jako další téma popis a hodnocení, co jsem se připravoval.
asi já to do nějakého kontextu, ale říkám si, jestli by pro vás bylo víc užitečný teďka dát nějaký vlastní typy, názory. Já nějaký názor na to mám, ale aby to bylo třeba ještě víc přínosnější, byla by pro mě třeba ještě lepší nějaká příprava. Ale jsem ochotný se teďka jako nad tím bavit a dát nějaký jako vlastní typy, názory. A jestli je uchopíte, použijete nebo ne, je pak jako čistě na vás. Je teda pro vás lepší, aby jsme se teďka podívali na tady to, co se týče jako nějaký krizový situace, komunikace? Třeba paní Renáta, paní Hana, paní Gabriela, takhle, co vás vidím, dámy, třeba paní Renáta tady zmínila, že se cítí trošku nekomfortně, když si zapnula kameru, protože na to nejsme zvyklí každodenně. Já si myslím takový to, když jako to působí na nás, vlastně na nás to působí nejvíc, jo, takováhle věc, ne ani ty, na ty lidi ostatní, jak se s tím třeba jako poprat. Já jako za mě by to tady to zajímalo, jo? Nebo tady byl dotaz, jak zvládnout problémovou třídu, jak komunikovat třeba s rodiči, když na tebe vyjedou o třídních schůzkách, to moje dítě je nejlepší, když všechno zvládá, když všechno ví, když doma nezlobí, jo? Jak může zlobit ve škole, jak může kousat kamaráda vedle v lavici, když doma nikoho nekouše, jo? Tak aby tě to nerozhodilo, a jak to prostě zvládnout v klidu. Já klidně to ber z praxe, jo? Žádný poučky prostě úplně, jak jsme teďka dostali trošku do nekomfortu ty dámy, které si zapli kameru, tak trošku to bude možná malinko nekomfortní pro tebe, protože budeš dávat svý zkušenosti nebo svý názory, ale o tom, je o tom sdílení. Jo? Ještě můžu taky do toho jenom vstoupit. Já teda můj zážitek z posledních týdne, kdy já většinou to všechno bych řekla nějakým způsobem vykomunikuji, ale setkala jsem se s maminkou, která prostě těžko nějak vysvětlit, že to dítě není geniální a že už jsem vyzkoušela všechno možný a i vlastně výchovná poradkyně, třeba i paní ředitelka, opravdu mi potvrdili, že už nevědí, co by vyzkoušeli, ale přesto ty výsledky syna jsou jiné, než maminka si je představuje a má geniálního syna. Takže takhle možná, jak komunikovat s rodičem, který je zaslepen kvalitou svého dítěte. Jo. Teďka, Lukáš, ano, dostal se do takového nekomfortu, ale já jsem připravený jako se v tom nekomfortu jako nějak pobít. V tom ohledu, že doopravdy nemám tu představu, že ve školství se pohybuju nějakých 7 měsíců, což je doopravdy jako krátká doba oproti vám. Mám nějaké zkušenosti od někud jinut, ale svým způsobem ty situace jsou v nějakých ohledech podobné. Co je za mě důležitý, vždycky jako konkrétní případ, příklad. Kdybychom si tady dali jako nějakou situaci, co jste zažili, bylo by to pro mě lepší v tom ohledu, jak se o tom bavit. Jedna věc, co mě teďka napadlo, ve škole, teďka tady slyším, jestli někdo vedle smrká, nevím, jestli to slyšíte taky, ale za mě je vždycky důležitý kontext toho, proč se někdo nějak chová, jestli je dítě třeba agresivní, nebo ve třídě ta třída je nezvladatelná, tak stojí to hodně času a zkoumání, co se tam stalo, na to jako nemáme tolik času a energie, co zatím jako vidím, kolik učitelů je zahlceno tím, co všechno musí dělat. Že Lukáši, jak se nabrat takové věci osobně, budu dávat takový jako jednoduchý poučky, který vás třeba ještě víc budou frustrovat, ale vlastně jak ošetřit ten čas pro sebe, jako si nespím, nemám čas jíst, ani si odskočit, nemám pauzu, tak pro mě bude mnohem těžší reagovat na nějakou emočně vypjatou situaci, takže budu v klidu. Já si myslím, že to umění toho, té komunikace si třeba dopřát pár vteřin. Pár vteřin nereagovat na ten první impuls, vlastně hnedka nezačínat dávat nebo křičet. Málo kdy to jako
člověk vydrží. Já mám nějaký vlastní spouštěče toho, že reaguju v emocích, i když se o ty věci zajímám, a moje žena ty spouštěče velmi dobře zná, nepotřebuji mít na to rozhněvanou třídu. Stačí, když používá nějaký hodnotící věci. A spíš teďka, co mě napadá, nějaký konkrétní příklad, nevím, jestli to taky slyšíte. Dáte mi někdo nějakou konkrétní situaci, co by vás zajímalo, co jste zažili, jako, aby jsme si vyzkoušeli nějakými jako společnými silami, jak třeba tady tu situaci řešit, nebo máte někdo něco, co teďka zažíváte, nebo vás něco jako čeká, kde bychom to mohli si zkusit, ať jsme konkrétní? Jo, zároveň ten kontrakt na začátku byl, že bude pauza. Teďka to vidím, že asi bychom jeli bez pauzy a podívali se na to téma. Je to za vás v pořádku, jestli jsme to vlastně změnili a řešíme to jenom tady a Lukáš? No, já to úplně neřeším. Já tady třeba čtu od pana Vladimíra Hanzla, že zítra má třeba rodiče a chce do školáků a bude to maso, protože géniové propadají, z 20 16 propadá. Jo? A teď si představ tu situaci, že 16 lidí prostě z té třídy, jasný, že rodiče naběhnou, prostě jak může náš propadat, jak to je možný, že propadá, když se doma učí, když na to pracuje, odevzdává úkoly a tak dále. Máš nějaký třeba jakoby návod, nebo jak se na ty rodiče připravit třeba před těma třídníma zkouškama, jo? Velmi krátká doba na to se připravit, nebo tak to na mě působí, jestli to je zítra 16 studentů propadá. Můžu mluvit za sebe, kdybych se jako představil, že v té situaci jsem, jako bych to uslyšel. Já sám za sebe bych měl z toho obavy, z toho, co mě jako zítra čeká, jak na ně reagovat. Mně pomáhá hodně jako popis, dejme tomu nenásilná komunikace, nevím, jestli jste o tom někdo o té technice slyšeli. Ono, kdybyste použili ty postupy, tak budete trošku znít jako robot v tom ohledu popis, pocit, potřeba, prosba. Jo? Ale když to člověk jako nějak integruje sám do sebe, tak už to pak zní víc věrohodně a autenticky, tak myslím, Gábina říkala mít tu otevřenost té komunikaci a vlastně nějakou tu jako pravdivost. Ta situace, ten popis Vladimíra je vlastně jako nějaký kontext tam je, jestli ty studenti jako nesplnili nějaký testy, nějaký podmínky, tak to je ten popis, aniž by tam bylo třeba hodnocení, což jsme třeba u toho popis versus hodnocení. Hodnocení může být, je špatný ten student, je hloupej, a tak dál. Popis je, test měl tady ty kritéria, nesplnil je, nebo měl 10 možností, jak odezdat úkol, odezdal jenom 7, tím pádem nesplnil nějaký podmínky. On tam je opravdu důležitý ten kontext, který předpokládám, že ty studenti na začátku znali a nesplnili ho. Zároveň je za mě asi důležitý jen tam dát tu možnost toho, jak jako se z těch špatných známek dostat, aby viděli nějaký cíl, který na konci je v tom ohledu, když splní tohle a tohle, samozřejmě si tu známku můžou opravit. A teďka, Vladimíre, jak vás nevidím, tak nevím, jestli ta řeč těla, jestli se mnou souhlasíte nebo ne, nebo už jste nad tím sám přemýšlel. A to se mi budu slyšet. Jste slyšet. Tak je to dobrý, aspoň něco funguje, ono když nefungovalo nic. Řeč těla je pěkná, ale ono je to ještě trošku jinak, že? Protože já učím IT a v podstatě jsem třídní, která má IT za obor. A rodiče jako pořád tvrdějí, moje dítě je to nejlepší, nejkrásnější, nejúžasnější. Denně sedí hodiny a hodiny u počítače. Jak je možný, že z toho IT propadá? No, těžko se jim vysvětluje a to oni pak už i křičejí, že on sice sedí u počítače, ale hraje hry. Jo, nebo prostě chatuje, nebo cokoliv jiného dělá, než to má dělat do školy, ale neplní úkoly, nechodí na výuku, nenosí, dokonce dneska už jsme řešili to, že nenosí ani pomůcky. Oni mají s sebou do školy jako pomůcku mobilní telefon
a přezůvky, nic jiného, ty máš ještě v šatně. Jo. Takže už tam byl zase nějaký řev, takže už to slyším zítra prostě, jak je možný, že škola jim dává pětky, když oni pořád jsou takový úžasný a sedí u počítačů. Takže těžko se jim to vysvětluje, se ještě, oni mají čtyři propadá, jakoby za čtyř předmětů propadá a oni se obejmou na týden na dovolenou někam k moři, protože si potřeba odpočinout. Ve školní roce tam myslím, jako jo, se ho vezmu, takže jako, to je právě těžká debata s nima, protože oni chtějí jako o ní mluvit, ale nechtějí poslouchat. Tak já právě musím jak jim jako vnutit, že taky já mám nějaký názor a že taky ta situace je trošku jiná, než oni ji popisují. Jo. Mě tady napadá několik cest i vlastně myslím, že bychom nad tím mohli strávit i víc času, než vlastně tady dokonce máme. To, co bych jako vám trošku chtěl dát, je dát vám do ruky něco, co vám bude užitečný, co vám pomůže. Moje zkušenost je přesně, jak jste jako pojmenoval, že jestli budou slyšet, jestli vůbec budou poslouchat. A v té komunikaci za mě pomáhá jako popsat to, co jako teďka prožíváte, že říct, to jsou moje slova, ale já bych asi v ten moment zažíval jako nějakou frustraci, strach z toho, že tohle vůbec musíte řešit, že naopak byste chtěl, aby ty studenti prospívali, že to je pro vás důležitý. A vlastně ta moje fantazie, nebo to, co tam vidím, že vy tam budete jako proti nějakému davu, nějaký skupině. Vlastně jak udělat to, aby to nebylo já versus oni, a ještě v takovém velkém počtu, aby to bylo něco jako společného, co je vlastně jako vaše společná práce, jaký jako obecný věci, ale ono za tak krátkou dobu se toho moc vymyslet nedá. A nevím, jestli jdu jako správným směrem. Pozor, jako ono to není jako jeden proti 16, ono je to jeden proti 32 a více, protože těch, který propadají, tam přijdou i příbuzný. Jo. Vy se nebavíte s jedním, ale vy se bavíte s jeho babičkou, dědečkem, maminkou, tatínkem, klidně se čtyřma, jako jo, a všichni na vás křičejí. Jo. Jo. A je to tam 16krát. Jo. Takže... A co to obejít? Co bejt ve výhodě? Jakoby, než ta schůzka začne, nebo než ta schůzka začne, tak přijít jako v trošku větší přesile a upozornit je na vzniklou situaci a říct jim, jakoby, než oni vůbec, než jim dáte jakýkoliv slovo, tak nějaký ty argumenty a co se děje, jak to vy vidíte. Já je pozdravím, řeknu dobrý den, nebo dobrý večer, ono to večer a tím jsem skončil, protože pak už mluví jenom oni, jo. Takže abych pak jedině musel mít nějaký tlampač, abych je překřičil. Jo. Pak jdu za ostatníma učitelema a křičejí na ně, jo. Takže to taky docela zajímavý. Doufám, Vladimíre, že tam nemáte hujera, aby těch příbuzných nepřijelo 50-60. Ne, maximálně jsou 4, jako ne, bude jednoho. Jo. Ono, jak řekla Lenka, jako, tam je dobrý ovládnout trošku ten prostor v tom ohledu, abyste měl třeba možnost tam být dřív a nějak si tam jako udělat nějaký jako bezpečný prostor, ve kterém se budete cítit dobře. Ono asi nepřesvědčíte během krátké doby 32 lidí o tom, že ten syn vlastně jako není výjimečný, dokonalý, a to ani není tím smyslem. Ono by se to mělo právě jako oddělit a oddělit to nějaké hodnocení od toho studenta a spíš řešit, jo, tady je pětka, to je vlastně, nebo nějaká známka. A to není o tom, že váš syn nebo dcera jsou špatný, ale že ta známka je něco, co se dá třeba zlepšit. Jo, vlastně jako oddělit to, ale já ani nevím, jestli dostanete na to ten prostor, a vůbec mluvit, jestli budou ty rodiče naslouchat. Tohle je dost těžká situace, být tam sám proti, a to slovo proti, že vlastně vás i staví do té těžší situace a za mě je doporučení jako být tam společně, jo? Uchopit to nějak, kde na vašich dětech nebo na studentech jako záleží, na studentech záleží a proto tady dneska jsem. A pojďme se o tom nějak bavit, jak to vyřešit. Tak udělat to společný je podle mě spíš ten směr, který by mohl být nápomocný, než tam být v opozici, nebo aby tam byly dva tábory, nebo jste si tam přivedl další kolegy a najednou tam bude větší tábor proti většímu táboru. Lenko, vy se hlásíte? Mně ještě napadlo, co když to jakoby rozdělit úplně. Protože když se jako mi mluví o známkách, tak v rámci GDPR by jakoby se nemělo mluvit veřejně, tak jestli je nerozházet právě
a s každým mluvit jednotlivě a tím pádem by to zase taková přesila nebyla a možná někoho by se podařilo uklidnit, holt někoho ne. Nevím. No, to jsme zkoušeli, bohužel to řešení není, protože 9 hodin večer se dostalo na polovinu. Tak jako ta druhá polovina byla velmi nespokojená, že vlastně 9 hodin večer už nás ze školy vyhodili. Jo, že taky se musel zamknout, zabezpečit a tak dále, že to je problém. Ale já totiž jsem chtěl říct to, že já nemluvím jakoby adresně k někomu, já mluvím povšichně, hodnotím situaci, v čem můžou být problémy, ale je docela zajímavé, jak si ty rodiče těch jednotlivých žáků to okamžitě najdou. Jo. Oni si tam v tom vidějí toho svého syna a okamžitě musí oponovat, že on to takhle nedělá, když to přesně vidíme, že dělá. Takže to je takový těžko uchopitelný, protože já nechci mluvit konkrétně, ale oni k tomu vždycky donutí. A já si rovnou zeptám, jestli jim teda nevadí, že budeme mluvit teda o všech žácích před všema, protože když tady budeme po jednom, tak se nám půlku nedostane a půjdeme v noci domů. Takže oni jako většinou jako s tím nemají problém. Říkají, jo, klidně, můj syn nemá problém, no pak se diví. Takže si tak. No. To mají bakaláře, že oni vidějí by měli vidět ty jejich problémy celoročně, každý den, každou vteřinu, a oni to nesledují. Prostě oni si přijdou, poslechnou, jak jsou úžasný a pak se diví, že nejsou úžasný. No. Tam, Vladimíre, to mě napadá vlastně, jestli tady ten moment, ten koncept těch třídní schůzek, ale to neznamená, že si do zítřka něco změníte, ale jestli to jako nějakým způsobem nefungovalo, jak to udělat jako jinak, aby to fungovalo. Jestli jako je zvát ty rodiče jako dřív po jednom, jako, třeba no. Nějakou triádu, další věci, ale to je to, co vám jako pomůže třeba do budoucna, ale ne úplně jako zítra. Tohle byl dobrý COVID, protože ty rodičáky měli online. A tam nebylo nic jednoduššího, než vypnul mikrofon. A to jako, pak jako oni jako takhle dělali tam pusama, jako jak, pak je nikdo neslyšel, tím říkali, my vás stejně neslyšíme, nechte toho. A to šlo docela rychle. Jo. A jak jsou potom jakoby v té síle proti tomu jednomu, který tam jako sedí, teda, nebo stojí před nima, tak to teda velmi hrdění všichni. Jo. Takže, a je to pak teda docela náročná násobilka. To věřím, to je, tam ty emoce musí být velmi silný. Všichni jim křivdějí. No, to tady, já se úplně do toho příběhu nedostanu v tom ohledu, že bych mohl říct, kdo jak se cítí, ale spíš jde o to, že, jak jste říkal, ta síla, jak se násobí, tak vlastně ji nenásobit ideálně, tak aby to bylo v úvozovkách jeden na jednoho, jsou tak ty techniky toho, jak z toho udělat společnou věc, aby to nebylo my versus oni. Ale to je práce, která je jako na delší trať, a vy teďka máte 24 hodin do toho setkání. Já v ten moment, kdybych byl v té situaci, jak se budu snažit ošetřit to, ať to není tak nepříjemný, jak to může nepříjemný být. To znamená trošku si vybrat to místo, kde to bude, dát si tam něco, co je příjemné. Já vím, že to je taky jako dost obecný, ale to na školách dobře nejde, že máme jednu učebnu, který se musí vejít. Já říkám, za mě pomáhá to pojmenovat. Pojmenovat, já se cítím takhle a zároveň je vás tady 32 a vím, že tady budou silné emoce a já nevím, co to přinese. Mám třeba z toho obavu a byl by pro mě jako důležitý to udělat tak, ať je to pro nás nějakým způsobem přínosný. Vlastně udělat ten kontrakt na začátku, jak budete fungovat a udělat tu dohodu. Jo, otázka, jestli to pak dodržíte, ty emoce tu pravděpodobnost snižují, že ten kontrakt dodržíte. Ale může vám to dát něco, co vás v uvozovkách jako vyzbrojí nebo vybaví na tu těžkou situaci. Dá tam ty nějakou dohodu, na kterou se domluvíte vy, protože vy už víte, že tam budou minimálně 16 studentů, kteří se budou řešit. Tím pádem už tam jako říct a pojmenovat ty emoce, protože když ty emoce pojmenujeme, tak o nich víme a už nemají takovou sílu nad náma, než by měli jak skrytý pod nějakým povrchem. Jo, to je dobrý nápad, vlastně jim to vnutí dřív, než oni začnou vnucovat jako sami nám. Ono vlastně funguje třeba na letištích nebo letecké společnosti, když třeba museli odložit let, tak letuška, nebo ne letuška, ale ta pracovnice jako té letecké společnosti, možná i letuška, předstoupila před ty zákazníky, co vlastně jim odložili ten let a řekla,
pojmenovala to, že jí to mrzí a že zároveň chápe, jestli tady někteří cestující jsou naštvaní. A jestli někdo na ní chce jako křičet, anebo si stěžovat, že teďka má jako tu možnost, že tady od toho je. To neříkám, aby na vás křičeli, ale vlastně jako pojmenovala to, že můžou být ty lidi naštvaní, že to je oprávněný se zlobit a že mají teďka možnost se k tomu vyjádřit. Dala ten prostor, někdo to využil, někdo ne, a pak řekla, dobře, tak už jsme to teďka se mohli k tomu vyjádřit a pojďme to teďka vyřešit v tom stylu, co můžeme dělat dál, co to pro vás znamená a tak dále. Takže jako dá tam třeba prostor na to, hele, pojďme teďka tady vybouřit 5 minuty emoce a pojďme se pak konstruktivně bavit o tom, co pro ty studenty udělat, aby neměli tu pětku i na konci roku třeba. Jo, dobrý, díky. Vladimíro, vy jste se hlásil, jsem vám to... No, já jsem jenom chtěla... Rozumí, slyšíte mě? Slyšíme. Jo, já jsem jenom chtěla říct, že u nás byl systém konzultací, které byly před třídními schůzkami a tam teda chodili rodiče i s dětmi, což mě překvapilo, že tam chodili i děti, že u toho byli. A potom, že se řešily tyhle ty konkrétní problémy před tou třídní schůzkou. A pak jsem jenom chtěla říct, že mně se nestávalo teda, že by tam chodili davy rodičů, ale spíš se několik rodičů dohodlo společně a stěžovali si, že dostali domácí úkol. Já jenom to řeknu stručně. Já jsem učila v pátek fyziku a jednu hodinu týdně odpadalo nám to strašně moc krát. A takže jsem jim dala na asi během měsíce, kdy nám to 3x odpadlo, vypracovat nějakou práci. A oni byli naštvaní a říkali, jestli je normální, aby tolik příkladů museli spočítat a byli právě domluvení rodiče takhle. No nicméně jsem to teda vyložila tímto způsobem, tak se to pak sklidnilo. Ale to jenom tak jako, že mě překvapilo, že chodí víc lidí od jednoho dítěte. Teda. No jo, no to chodí, protože my jsme škola, která je v Polí vedle závodu aerovodochody a my to máme žáky skoro z celé republiky. Jo, takže když už tam tím autem jedou, tak to naberou všechno. No, takže nám tam prostě jedním autem přijede 4-5 rodičů, jakoby od jednoho žáka teda 5 lidí, no a ty se tam trhnou, my už musíme i v velkých třídách, protože se nám nikam nevejdou. Ve čtyřech ročních už je to jiný, tam už přijdou tak 2. Jo. To je pak jako spíš kafíčko a řekneme, jo, tak ta maturita dobrý. Ale první a druhý, někdy část třetí ročníků, je to vždycky nadspaný. No, to oni ještě mají zájem, jako, aby se nejmí museli dělat a co nejlepší známky měli. Pak už těm rodičům je to celkově, jak jim je 18, tak už to tak moc neřeší. Asi tak, no. Jo, tady bychom teďka mohli nad tím strávit jako víc času v tom ohledu, já taky můžem, jak to jako dělat, co vlastně funguje. Za mě je doopravdy složitý, Vladimíre, tam být proti tolika lidem, když se jedná o jejich děti, starost o děti, o jejich budoucnost, těch emocí tam může být velmi, velmi, velmi mnoho. Takže snad vám ten tip byl nějakým způsobem užitečný, jako vytvořit tam na začátku dohodu, než třeba i dohodu o tom, hele, pojďme se vykřičet, třeba, jestli jim to pomůže. A to pak jim dá třeba 5 minut, jo, ono je taková technika jako skafandru, že si na sebe dáte ten skafandr, ty nadávky po vás jako stečou, pak si to v uvozovkách jako sundáte a teďka je dobrý, tak jsme se vykřičeli a teďka se pojďme podívat, co s tím. Nevím, já bych asi... Když tak, až bude příští vaše velké povídání, tak když tady budu, tak jsem to přežil, když tady nebudu, tak jsem to přežil. Držím palce, já věřím, že to, doufám v to, že to přežijete. Zaspíváme si na začátku a uvidíme, co se pak bude dít. No. Říkám, tam snižovat to, jo, ale v té situaci, který se, tak bylo vám to, Vladimíra, nějak užitečný od toho, o čem jsem mluvil? Jo, něco z toho. Jo, tak jako ty názory další jsou vždycky potřební, že jo. Jo. A vždycky se to dá realizovat, protože ono, opravdu je to vždycky ten okamžik úplně něco jiného, než na čem byl připravený, ale je dobrý nějak vidět nějaké možnosti a podobně. Jako super. Máte, Vladimíre, teďka nějakou představu, jak to uchopíte? Jestli tam jako přijdete, budete třeba počítat do 10, když vám někdo bude nadávat, nebo rovnou do toho vstoupíte, nebo jak si to představujete? Já tam jsem vždycky první, jo, protože já musím odemknout tu třídu. Ale oni pak tam chodí jeden po druhým a to na mě kouká jako blzebubové, tak já se vždycky snažím trošku jako s nima komunikovat nějak, abych je naladil, no jenomže ono, jak se zvětšuje ta síla, tak nabývá jakoby jejich agrese. Jo. Takže. A budu muset teda asi jim tam přečítat, já nevím, mrvít kapu nebo něco takového, abych je uklidnil, takže nevím. Ještě úplně nevím teda, abych se přiznal.
Já jsem nikdy tak to asi nebyl, já jsem měl třídu, kde propadali dva lidi z 20, jo. Propadá 16, jo, protože oni opravdu nic nedělají, nic nenosej. Když jim dá určitý úkol, tak řeknou, že podle zákona, já nevím podle čeho, prostě žádný úkol mít nesmí, jako prostě nepřinesou a stěžujte si v Bruselu na mě, že se mi přinesou úkol a takovýhle. Oni jsou fakt drzí, jsou 17-letí šoumeni, jo, takže oni prostě mají ruce v kapsách a všichni si mám lezte na záda. Vladimíra, tam vlastně, co mě ještě napadlo, jak to popisujete, tak já bych i jako za sebe bych řekl, já jsem v této situaci nikdy nebyl. Vlastně nevím, jak tady to jako řešit v tom ohledu, že těch studentů je 16 z 20. Jo, ono i třeba, dám příklad, to hodnotící, co bychom se dostali jako hodnotit a popis, to hodnotící může způsobovat to, že se vlastně jako hnedka na začátku zaseknete. Já příklad, moje žena třeba mi říká, ty nikdy nevyneseš odpadky. Jo? A to nikdy já se zaseknu. Jak nikdy? A já vlastně jako z 10 případů to 9x odnesu včas, to není nikdy. Jo? A jestli bych použil slovo nic nenosej, tak já jako rodič bych se najednou jako ten nějaký uličník začal jako nad tím polemizovat. Jak nic? Tam je rozdíl toho popisu, třeba tady neříct jméno, ale říct, ten student z 10 případů nebo dnes třeba nepřines 9. Jo? Že ta konkrétnost, ten popis může být užitečnější než to hodnotící slovo třeba. Lukáši, se hlásíš nebo to byla náhoda? Ne. Náhoda. Já jsem chtěl reagovat na pana Vladimíra. Já teda mám za sebou, aktuálně mám třeťáky, předtím jsem měl čtvrťáky, takže nějakých 7 let třídnictví. A třeba ze začátku to pro mě bylo docela těžký, protože když jsem si představil, že půjdu před 35 rozumných, dospělých lidí a budu obhajovat svý kolegy a budu obhajovat jejich známkování, jejich hodnocení a tak dále, tak zpočátku to pro mě bylo taky těžký. Já jsem se chtěl zeptat, pane Vladimíre, vy učíte na jaký škole nebo kde? Já učím na střední škole letecké výpočetní techniky Orlona Voda. Čili my máme letecké mechaniky, ajťáky, mechaniky, strojaře a tak dále. Proto jsme děkuji pro celou republiku. Super, děkuju. My jsme taky ajťáci, my jsme na Smíchově v Praze a máme tady vlastně ajťáky klasiku, máme tady kybernetickou bezpečnost, co jsme vlastně začínali. A tam byl. No, jo, byl jste tu? Jo, na jakým semináři. Prima. Jo, takže ty... Teďko myslím, Hexagon je taky od vás, že jo? Jo. Přesně. To jsi byl včera. Paráda. Jo, takže vlastně ty třídy tady máme taky ajťácký. A vlastně s těma rodičema, jak jsem to třeba zase jakoby moje zkušenost, jo, když to takhle řeknu jakoby z mýho pohledu, tak moje zkušenost byla, vy jste říkal, že tam jste jako první. Jo. To je hezký, jako učitel chodí do hodiny včas, to je super, ale pak vlastně vy si, když to řeknu blbě, trošku koledujete o to, že vlastně jak tam postupně půjdou, tak oni budou postupně sílit. Jo. Já třeba tam chodím ze svých zkušeností, nechám otevřenou třídu, rozsvítím, sundám židličky, smažu tabuly, protože děti to nemažou standardně, že jo. A tak to tak jako připravím hezky. A když máme, dejme tomu, od 6 rodičáky, tak já tam přijdu třeba 6-5. Vezmu si počítač, vezmu si podklady, mám to všechno připravený. Ale někdo by si řekl, že to je jako hnedka jako velký nápor, to znamená jeden ku těch, dejme tomu, 34, 35, ale na druhou stranu, když jste dobře připravený, jak se říká, když to štěstí přeje připraveným, tak si myslím, že se dá všechno zvládnout. A to, co říkal Kuba, takový to sdělení pocitů nebo sdělení takového toho, že třeba že víte o tom, že ta třída propadá, nebo že se i vy v tu chvíli cítíte nekomfortně, protože jak je vidět, tak i vás to trápí, nejenom tu třídu, těm dětem to je jedno, ale vás to trápí a vy přemýšlíte nad tím, jak to zvládnete. Jo? Ono se to jako trošku otáčí teďkon, protože těm dětem, jako těm to je šumák. Neodevzdaj, nepřijdou, nemají docházku, ale ačkoliv to dělají oni, tak ono se to otáčí trošku na vás. A teďkon jakoby na vás bude to prostě kousnout a přiznat, dobře, my jim třeba zadáváme nějaký úkoly, ale pojďme se na to podívat, oni je prostě nedávají, oni je neplnějí,
tak nemůžou dostávat jedničky, protože vůči těm, co to plnějí, a to je jedno, jestli to je 1, 2, 3, 4, nebo jestli to je půlka třídy, tak vůči těm by to bylo nefér. Jo? Třeba pro mě v tom hodnocení té třídy je tady to důležitý, protože ačkoliv někdo odezdá skvělý projekt, odezdá ho pozdě, tak já bych mu dal nejradši tu jedničku. Jo, já nejsem takový ten, že bych potřeboval ty lidi jako nějakým způsobem potápět nebo dávat špatné známky. Dal bych mu tu jedničku, ale jako řeknu, hele, dobře, ale vůči těm ostatním to není úplně fér. Takže za ty známky vy de facto nemůžete. A u nás ještě na té střední to funguje takovým způsobem, že máme asi cca půl hodinu s třídním učitelem, kdy přijdou ty rodiče, ptají se, dostanou základní informace o tom, kdy budou praxe, kdy budou prázdniny a tak dále a tak dále. A potom mají možnost rozeběhnout se po škole, ukážu jim seznam nebo dostanou ode mě vytištěný seznam vlastně vyučujících podle rozvrhu, rozeběhnou se po škole a mají možnost za těmi vyučujícími zajít. Jo, takže každý tady jsme od těch 6, dejme tomu do 8. A není to o tom, že bych chtěl přehazovat na svého kolegu nebo kolegyni, kdo dává ty pětky, že bych chtěl přehazovat ty rodiče, ale je to o tom, že pokud teda jsem učitel toho předmětu, mám někde ty testy, mám něco prostě reálného, co takhle dám na ten stůl a řeknu, víte co, tak se podívejte. A řekněte mě sama nebo sám, maminko, tatínku, jak vy byste to hodnotili, jo? Úplně jako objektivně, zkuste to. A ono, i ty rodiče sami za sebe, oni velice často jako si řeknou, no dobře, no tak jako vidím, že to tady nemá, nebo že to nefunguje, jo? Nebo že to neodevzdal. Takže to je jenom jako moje zkušenosti, jo. Samozřejmě každý z vás má nějaký a každý z vás to řeší nějak, takže jenom takhle za mě. Já bych se připojila, my to máme podobně, ten systém, a také vlastně za mnou chodí i rodiče jiných studentů než mých, já mám taky čtvrťáky. A u mě teda ve čtvrťáku teď propadá 7 lidí z 18 zatím z matematiky, takže taky to je jako zábavný, ale tam je to jedno i těm rodičům, takže zatím je klid. A oni ještě mají šanci se možná opravit někteří. V každém případě, já chci říct svoji zkušenost, já jsem nastoupila na školu, kde učím a převzala jsem třídu po paní kolegyni, která končila matematiku s tou třídou v tom stavu, že byla hodně nemocná, takže třída si dělala, co chtěla a všichni byli jedničky, dvojky a já jsem tam přišla a chtěla jsem po nich něco, aby dělali. Takže byl strašný boj a vlastně už jsem byla skoro na odchodu ze školy a pak vlastně se mě zastalo vedení a měli jsme jednání a dohodli se určitá pravidla a ne, že bychom měli skvělý vztah s tou třídou, ale pak jsme vlastně došli k závěru v tom čtvrtém ročníku tak, že vlastně jsme spolu vycházeli většina. Jo? Takže že opravdu to bylo o dohodnutí pravidel, komunikace a musí se jako nějakým způsobem asi tam do toho zapojit možná i to vedení, aby to nezůstalo jako ta hrozná masa proti tomu jednomu člověku. No, hezky, ono to funguje taky tak, že ta struktura tak rodičovských schůzek a podobně, jenomže ono těch tříd je tam, já nevím, asi 22 nebo kolik, a ty problémy mají skoro všechny třídy, takže ten ředitel by se musel naklonovat, aby teda byl v každý třídě a se teda těch učitelů zastával. Ono to funguje tak, že ten třídní vždycky na začátku dostane ten CRS jakoby globálně a tam se uklidní na něm a pak jdou teda za těmi vyučujícími a tam pláčou, jak jsou teda chudáci, jak se doma učí, jak teda jako oni je špatně zkoušejí a podobně, ale to už jsou klidní, protože se vyvouřili teda na mě nebo na kterýmkoliv jiným učiteli, protože každý učitel, který učí jakýkoliv předmět, je zároveň třídním nějaký třídy. Takže jako oni musí tu půl hodinu, 40 minut počkat stejně, protože každý má teda tu svoji třídu a pak tam teda vtrhnou všichni, jenomže tam jsou fronty opravdu, my začínáme v 17:30 a chodíme domů taky v 9 večer a pořád jsou tam fronty před těma kabinetama, jo, takže jako to je pak těžký jako nějakým způsobem jim říct, přijďte po jednom, protože tam jich stojí třeba 25-30. A to jako po jednom dost dobře nejde. No. Takže asi tak. Děkuju Gábenu a Vladimíra za to, za vaše sdílení. Zase zopaku, toho času moc Vladimíra nemáte, ale třeba vám to přinese něco do příštích jako třídních schůzek
Doopravdy bych zopakoval za prvý, co říkal Lukáš, za druhý pojmenovat to, že vlastně doopravdy jste v tom prvně a že jste tady tu situaci nezažil a že chcete najít řešení, by to doopravdy byla nějaká společná práce, tady to v komunikaci pomáhá, občas ta komunikace jako minový pole, zvlášť když tam těch lidí bude tolik, tak jako vážit každý slovo a jedno slovo může způsobit to, že se tam strhne jako diskuze nad něčím, co povede úplně někam jinam. Takže to až takové jako diplomatické dovednosti a může být rozdíl, jak jsem mluvil o tom popisu a hodnocení. A popis jako ta konkrétnost toho, co způsobilo to, že ty pětky mají a co pomůže, když to naopak jako začnou dělat ty věci, co mají. A vlastně doporučil bych tam jako nehodnotit, jestli to půjde v tom ohledu, aby ty rodiče neměli dojem, že ten jejich, to jejich ten syn nebo dcera jsou v něčem špatný. Vlastně odlišit to, tu pětku od nějakých jako charakterových vlastností toho dotyčného. Jestli to nějakým způsobem půjde. No, tak zkoušíme to, jako někdy to jde, někdy to nejde, no, to se uvidí. Hmm. Já se teda zvětším omlouvám, že jsem tady sebral vlastně skoro všechen čas i pro ostatní, ale mě to pomáhá. No. Zatím jsou všichni sticha, nevidíme, že bys byli naštvaný, takže asi to jde. Ale bych ještě se vydávám tady potom a konec. Jo. Lada se hlásí, Lado. No já jenom co bych za sebe třeba chtěla říct, já vím, že teď už to teda máte před rodičákem, ale mě co se teda vždycky osvědčilo, tak hned na začátku školního roku opravdu dát přesně kritéria, které prostě ty děti prostě budou plnit. A prostě opravdu potom vyžadovat ty kritéria, že prostě to, co teda po nich chci, tak prostě buď uděláš nebo neuděláš a prostě když neuděláš, tak prostě máš smůlu. A jako opravdu, když si to ten člověk jakoby nastaví hned na začátku, s tím, že to třeba, já to teda říkám třeba i na rodičáku, hned první rodičák i rodičům, aby s tím prostě byli srozuměni, tak potom v podstatě opravdu jako zase ale neustoupit. Prostě jako říct, dobře, ty kritéria prostě takhle jsou a prostě to takhle platí. A co se mi ještě teda osvědčuje, jak říkal pan Lukáš, tak opravdu třeba vzít třeba opravdu ty práce těch dětí. Já vím, že vy třeba máte informatiku, nevím, jak vy to tam v podstatě můžete těm rodičům zaprezentovat, ale já třeba učím matematiku, učím tu fyziku, takže já opravdu vemu prostě ty testy na rodičák a prostě ty rodiče se opravdu mohou do těch testů podívat a oni, jak pan Lukáš říkal, opravdu v tom okamžiku, když oni vidí ty práce, tak jim, jak by se dalo říct, trošičku spadne ten hřebínek, protože vidí, jako, že tam opravdu třeba v těch pracích nic není. Že jo? Takže to mi teda taky pomáhá, ty kritéria a potom ty práce, prostě, že to ty rodiče vidí. Takže jenom tohleto takhle jsem chtěla jenom k tomu jen trošku říct. Děkujeme, Lado. Já jim ukazuju prázdný papíry odezdaný, to jako není problém. Ukazuju jim prezentace, které oni odezdávají. A sami chápou, jako, že to by dítě ve 4. třídě základní školy asi udělalo i líp, jo. Ale prostě jim to stejně jedno, protože jako, oni si myslí, že jsou pořád ty jedničky, jo. Takže to jako nepomáhá moc. U některých rodičů, u některých samozřejmě ano. Ale jsou to věci, které vlastně jako můžou pomoct. Ta dohoda, kontrakt na začátku, která třeba společná klada říkala, ví to na začátku, máte možnost se vyjádřit a případně to nějak upravit, ale jakmile se v tom jede, tak je tam nějaký jako souhlas, který jsme měli třeba na začátku. Jestli vám nevyhovuje struktura toho dnešního kurzu, tak pojďme si něco udělat. To samé ta realita jí vlastně ukazovat. Takhle to je, protože nevíme, co ten student říká rodičům. A i ten rodič může mít nějaký témata, který řeší a může si v hlavě zveličit to, jaký problém je. Ale propadnutí už jako určitě nějaký jako velký problém je. Ale je tam tolik věcí, které byste se jako mohl zavařit v tom, jak to řešit, co kdo za sebou má, aby tam nebudete mít prostor, aby jste si tam navodil nějakou meditační atmosféru, když to přeženu, nějaký vodní tyčiky a takovýhle, tak to asi by k vám v letní míře nešlo. A říkám, udělat to tak, ať se v tom cítíte dobře, a ať to uděláte jako nějak jako společně, jestli to půjde. Pokusím se. Ja. Lado? Ještě bych jenom chtěla říct ohledně těch úkolů. Já totiž jsem někde četla, že není pravda, že jsou úkoly zakázané. Vy můžete ty úkoly zadávat. Jo, takže jestli rodiče vám prostě budou tvrdit, že jako teda úkoly nesmíte zadávat, tak teda aspoň to, co já jsem četla, nevím, jestli to je úplně pravda.
protože on taky v současné době taky člověk musí jakoby ty články zvažovat, ale myslím, že to tam bylo docela hezky řečené, že ty úkoly, jako ne, že byste je nemohl zadávat, jo? Že není pravda, že prostě se, že to nějaká jakoby v uvozovkách šika na děti a tak dále. No, takže jako, že, jestli vám tam ty rodiče argumentují tím, že prostě úkoly nesmíte, tak... Já ještě dám slovo Lukášovi a pak Lence. Vidím, že se hlásil, jenom doufám, že je v této pořadí. Já jenom v rychlosti dodám k těm úkolům. Není zakázaný je zadávat, ale co je jakoby nevhodný a nedoporučený a myslím si, že zakázaný, a teďka to nechci říkat úplně přesně, tak není možnost dávat pětky za úkoly. Na to pozor, jo. Dávají se NK, ale nedávají se jakože neodevzdal, neklasifikován, ale nesmí se dávat pětky, jo, to jenom k těm úkolům, samozřejmě domácí úkoly určitě, jo, samozřejmě, jo, ty lidi doma mají čas, je to samostatná práce, vy se odkážete na to, že jim dáváte víc času nad rámec těch vašich hodin, takže domácí úkoly určitě, jo, jo, ale my ani ve škole taky, jo, nedáváme pětky za domácí úkol, jo, takže NK prostě neodevzdal, nedá se nic dělat, budeš mít NK, půjdeš na doklasifikace a tak dále. Takže to jenom dodávám kladě k těm domácím úkolům. Díky, Lukáši. Vladimír píše, že to ví a že to si tam doplňoval, že určitě děkuje. A Lenko, vy jste se taky hlásila. Já jsem chtěla říct asi zhruba to samé, ale teda co mě jakoby zaskočilo od pana Lukáše, jak, jako, když ten úkol nemůžu klasifikovat, což vím, tak vy říkáte, že budu dát NK, pak půjde na doklasifikaci, a to je to samé, jako kdyby měl pětky. Takže jaký v tom je rozdíl? Jako já vím, že tam můžu dát jako NK jako neodezdal, ale ne NK jako neklasifikaci. A pak, když bude mít nerozhodnou známku, tak bych k tomu přihlídla, že neodezdával, takže mu můžu zhoršit jakoby známku, ale nechápu to NK do klasifikace. Já to trošku objasním. My máme jakoby zadaný odvedení školy, že bychom měli studenty informovat o tom, co od nich budeme chtít. Jo? To znamená, když mám předmět, já nevím, matematika, tak jim řeknu, za první poletí bude tolik a tolik testů, ty musíte mít. Já třeba učím grafické systémy a nějaký uměleckou tvorbu na Gimplu a tak dále, ale to je jedno. Důležitý je, že já ty žáky informuji vlastně během první ty uvítací hodiny, kde jsou nějaký BOZPčka, požární ochrana, nějaký řád školy, klasifikační řád, preventivní program a tady ty věci, taky informuju o tom, co bude náplní předmětů, to znamená nějaký tematický plán a informuje o tom, jak je budu známkovat a že chci nějakých, dejme tomu, 75% docházky, což je daný školním řádem. A oni pokud mě něco neodevzdají, tak já když, pro mě by to bylo jednoduchý, dát jim pětku, jo, neodevzdal si, dám ti za pět, měl si termín, neodevzdal si, ale ono je to nic nenaučí. A třeba jsem se setkal tenhle půl rok, nebo respektive minulý půl rok, se studentem, který říkal, no ale já jsem čekal, že mi dáte pětku, já jsem nečekal, že půjdu na doklasifikaci, jo, říkám, no jo, jenže, pro tebe by to bylo jednodušší, protože já, když bych ti dal pětku, tak v průměrově budeš na trojce, prolezeš ročníkem a je to pohoda. Ale já si myslím, že ty máš navíc. A proto jsem ti dal NKO, aby jsi to mohl ještě vylepšit a mohl si to dodělat, protože já vím, že ty jsi toho schopný. Jo, takže rozdíl mezi NKem, jestli neodevzdal, nebo NKO neklasifikován, u nás jakoby ten rozdíl není, ale je to jenom o tom, že já když nastavím pravidla, že chci od vás, abyste splnili tři úlohy za ten půl rok, tři nějaký, dejme tomu, projekty, samostatní práce, seminární práce, prezentace, cokoliv, tak já od vás chci, abyste to opravdu splnili a to jsou moje kritéria. Jo? Takže potom, když on se mě odvolává, no dobře, ale já tam mám jedna, jedna a N a já chci jedničku na pololetí, řeknu, nedám ti jedničku, protože chci opravdu vidět, dejme tomu, já nevím, animaci nebo prezentaci a chci, aby si ji odevzdal před třídou. Ty si neodevzdal, no tak budeme muset vypsat do klasifikační termín. Samozřejmě pro nás jako učitele je to zase zdlouhavý vypisování papíru, trávíme tu čas po výuce a tak dál, ale je to taková jako... Že se s těmi žáky nebo s těmi dětmi, studenty, že tam nefláknu jen tak za pět a neřeknu, tak čau, už mě nezajímáš. Jo, takže tady to je přesně tak, jak píše, ano, už to tady čtu, pan Vladimír píše, dělám to stejně, pětka je pro ně vysvobozením od práce. Jo, takže já přesně úplně takhle dám radši NK
A on to musí udělat. Jo? Takže já od něj vidím tu aktivitu. Dobře, bude to dělat naštvaný, spocený, bude se na mě stekat, bude mě proklínat ten člověk, ale přinese to v nějaký odpovídající kvalitě. Takže jenom takhle pro to vysvětlení. Stačí to takhle? Jo, určitě. Děkuji. Jo, teďka už je nějakých 18.34, což beru, Lukáše, jsme vyčerpali čas, tak bych ještě dal jako slovo ostatním, jestli to chtějí nějakým způsobem zakončit. Čas jsme nevyčerpali určitě, protože ne všichni mluvili a určitě jo. Mají spoustu věcí na srdci. Já tady třeba dostal zprávu, takový bod, takový point, zlepšení komunikace se studenty. Jestli bys mohl třeba pár minut, teda než dáme ještě prostor jakoby ostatním na nějakou zpětnou vazbu třeba, zlepšení komunikace se studenty. Jak to zlepšit? Jak třeba motivovat tu třídu, jak tam navodit dobrou atmosféru, pár nějakých tipů, triků, měl bys? Určitě. Jo, zároveň se zamýšlím, jestli bych dostal nějaký jako konkrétní příklad, ale teďka nemusíme se v tom zasekávat. Já tím, že mám předět na komunikaci, a beru to, že je tam důležitá nějaká důvěra, bezpečnost. Vlastně zase slyším smrkání, taková jako skrytá zpětná vazba pro Martinu, díky. A pro mě bylo zajímavé vstoupit do té třídy, kde jsou dospívající studenti ve věku, kdy neradi nějaké věci sdílejí v tom ohledu, že by se to mohlo obrátit proti nim. Co mi pomohlo, je sdílet sám vlastní nějaké jako pochyby, nedostatky. Musím ukázat, že tady nevytvářím si to přeženu teďka jako kult osobnosti nebo někoho dokonalého, protože občas to, co i teďka zaznamenávám nejenom sebe, ale nějakých jiných učitelů, což může být k vyhoření, je vlastně ten nárok na sebe být dokonalý. Vlastně, co znamená být správný učitel, všechno znám, všechno umět, a vždycky reagovat jako v klidu. Ne, jsme furt jako lidi, takže pro mě pomáhá tam ukázat, že jsem člověk, že vlastně dělám chyby v kontextu toho témata, o kterých se bavíme, tak to dávám do souvislostech i to, co se jako nepovedlo mě. Dneska jsem to tady trošku nahazoval v tom ohledu v komunikaci třeba se ženou. Tak tam dávám ty příklady z mýho osobního života. Takže co v komunikaci pomáhá jako snižovat tu vzdálenost od sebe a ta blízkost přináší informace. Informace, jaký jsem, co mám rád, co dělám. A i zároveň jako naslouchání v tom ohledu, co ten druhý říká. Tak i to třeba nějak opakovat, snažit se ho pochopit. A ty studenti mě osobně hnedka na začátku všechno neřekli, ale ta důvěra je podle mě ten zásadní moment, který otevírá tu blízkost, že za mnou pak přijdou a ty informace sdílí. Já jsem na škole jako učitel i kariérní poradce a pod čarou je schovaný ještě v budoucnu psychoterapeut, krizový intervent. A z těch 18 studentů, kteří tam se mnou chodí, tak už bylo 5 na individuálních jako schůzkách a sdělili mi informace, které, jestli to je pravda, tak je sdělili asi 2-3 lidem a já jsem mezi nima někoho, koho znají pár měsíců. Takže je to jako taková mravenčí práce v tom ohledu dělat krok za krokem a můžu tady pak nazdílet inspirace v nějakých knížkách, ale to, co mě doopravdy pomáhá, být sám sebou. Popisovat to, přijímat ty chyby, které dělám a říct si mi, že doopravdy jako nejsem dokonalý. Nevím, jestli teďka jako nějak odpovídám tím, jak vás nevidím, tak je pro mě jako těžký vědět, jestli jdu správným směrem. Lukáši, jak ti tohle zní, co vlastně říká? Našel jsi tam nějaký tip, nebo ještě chceš něco dál? Nebo ostatní? No, jako typ, jako zlepšení komunikace. Já jsem tady měl třeba na praxi studenta z vysoké školy a on byl takový jako rozhozený z toho, že mají do hodiny a jako popravdě jsem mu moc jako nedokázal říct, jakoby, jak se uklidnit, jo? Jak prostě vzít před tou třídou. Já když si vzpomenu první rok,
a to mě říkal pan ředitel tady, nebojte se, vy se naučíte učit tak po 3 letech, jo, tak jako pravidlo. A asi je to pravda, protože pak vlastně si zvykneme na tu třídu, zvykneme si na to, že nás poslouchají, nemusíme se nějakým způsobem bát, že řekneme něco špatně, dokážeme si obhajovat názory a je to tak jako všechno spojený. Ale když jako přijde člověk do nové třídy nebo když jako dostane nějakou novou třídu nebo supluje za někoho, tak takovej ten prvotní, jako takový to, nechci říkat přivítání, ale jakoby jak to, já nevím, jestli jste jako zmiňoval, jo, ta komunikace s těma studentama. Dám takový příklad. Zkoušel jsem, protože jsme střední škola, tak když se vzpomenul svůj střední školu, tak učitelé nám vykali, takže já jsem vlastně od prvního ročníku nebo od prvního roku, co jsem tady učil, tak jsem vždycky vykal. Zkusil jsem pro lepší takovej ten osobitější přístup, přátelštější přístup, zkoušel jsem jeden rok tykat a řeknu ti, Kubo, že se mě to vůbec neosvědčilo. Já třeba nevím, jestli ty to máš v hodinách, nebo ostatní to mají v hodinách, ale to tykání mě velice často rozhodilo tu třídu. Jo? Že prostě ten, jakoby hůř se mě to krotilo a hůř se mě to dávalo na tu takovou tu hladinu, že jim chci něco vysvětlit, s něčím pomoct, něco poradit, něco zadat. Takže to je třeba ohledně té komunikace se studenty, což jakoby byl ta otázka, mě to třeba mě pomáhá vykání. Jo? To je takový můj tip. Jo? Nechci říkat odstup, to ne, určitě nějaká empatie, jo? Porozumění, nějaká jakoby pomoc těm lidem, mladým, jako něco jim vysvětlit, ale pořád tam mít nějakou hranici, protože když ji dodržím já, tak ji vždycky dodržují i oni. Rozumím. Můžu mluvit, nebo vždycky jako nevidím? Mě by zajímalo, jako, protože jo, jako ty, je to tvůj obor, tak mě by zajímalo, jestli to jako funguje. Jo? Jo. Ono tam vnímám několik věcí, které jsi zmiňoval, proto jsem se ptal na tu konkrétnost. Kdybych byl učitel, co začínáci jsem já byl, tak mě pomohlo netka na začátku to v té třídě pojmenovat. Prostě jsem začínám dát jim ten kontext toho příběhu. Odešel jsem od někud, abych začal učit. Je to pro mě důležitý. Zároveň si tím nervozitu, tak jako na mě koukali, jako to myslí, nebo tak se mi to zdálo, to myslí vážně, jako tady s náma takhle mluví otevřeně. Tak to je věc, která jako mě pomáhá pojmenovat ty emoce, pocity, máme třeba zrcadlový neurony, tím pádem příklad, když třeba někdo zývá, tak v té skupině začnou zývat i ostatní. Je to nějaký způsob přibližování v rámci té skupiny, což ta skupina, ta v uvozovkách smečka tupa, je svým způsobem i třída. A to bych zabíjal trošku někam jinam, takže to mi pomáhá ta otevřenost, popisování, co se ve mně odehrává, ta jasnost a čitelnost. Já s nima si tykám. Zkouším si to přesně, jako ty říkáš, třeba za rok řeknu, že to smysl nemá, ale za mě v té komunikaci to smysl má v tom ohledu, že nechci tam být ta autorita, ale je to daný tím předmětem, který mám. Já potřebuji, aby byli otevření, aby vlastně jako se nebáli mě i třeba kritizovat, protože když to jako přeženu a ten student mě pošle někam, tak je to forma nějaký komunikace. A já vidím jenom ten konec. To, že byl třeba agresivní, co se týče slova, ale potřebuji vědět ten kontext, čím to je. Odehrává se něco doma, jo? Nebo má problém někde jinde ve vztahu, jako co zatím já, to ani nemusím to být já, na koho je to mířený, jenom můžu být nějaký spouštěč. Takže to je zase jako znalost toho kontextu, ale ne, kdybych byl učitel matematiky, tak si asi nebudu mít prostor, nebo není to moje zaměření úplně jako sledovat to, ten kontext celý, jo? Ale to je to, co jako pomáhá mně znát celou tu šíři, celou tu realitu a dát tomu ten prostor, ale to je i moje jako svým způsobem práce. Jo, takže dopravdy za mě ta otevřenost, popisování, já vycházím jako z nenásilné komunikace, která je pro mě to, co mi pomáhá v těch stazích, jako popsat to, co se děje v té třídě, teďka si řekl třeba tohle, ve mně to vyvolalo tady to a vlastně bych potřeboval to a to. A můžu tě o to poprosit, když nevidím, že nějak jako ten druhý poslouchák, ještě si to jako potvrdím a rozumíme si,
vlastně chci, je pro mě důležitý, aby jsme v tom měli oba dva jasno. A za mě jako kdekoliv si vygooglíte, co je komunikace, tak komunikace jako jak svým způsobem jako nějaká dálnice, dvě cesty, jak se k sobě dostat. Bude to složitý, těžký, náročný, nebo si to můžeme udělat jednoduchý. A to, co jako nám je to jednoduchost přinést, je vlastně srozumitelnost těch věcech, který říkáme, ale to je znalost jako sama sebe i těch druhých. A ta komunikace by byl skvělý, kdyby na to byl návod v jedné větě, ale dopravdy, co člověk, to svět, co se týče jazyka, komunikace, když si jenom řekneme slovo strom a každý bychom se teďka nad tím jako strávili chvíli a někdo si jako zamyslel, jaký strom vidíme, tak si na 100% věřím v tom ohledu, že každý řekneme jiný strom, který vidíme. A v tom někdy ta komunikace bývá. Takže ukáže za mě, jako, co by pomohlo v komunikaci se studentama, trpělivost, ale pojmenovávat to, co se teďka děje, co řešíme, s čím, jako, jaká je moje role, co já dělám, jaký jsem. A aby neměli obavu z toho, že mi nemůžou ty informace jako sdělovat, že jsem nějaká autorita v tom ohledu, že bych je soudil, hodnotil. To je podle mě jako to bezpečí, důvěra, jasnost, srozumitelnost. Odpověděl jsem nějak částečně, mě by pomohl jako nějaký konkrétní. Určitě, jo, ono se tady to jakoby těžce buduje, protože pořád je zavedený to, že ve třídě to funguje a základky to tak hlavně budujou, že co učit a to autorita, jo. Takže ne na každé škole to funguje, že to je jakoby spolupráce, že těm lidem jako pomáhají, těm studentům, žákům, že jim pomáhají, že vedou nějakým směrem, že zadají nějakým způsobem nějaký problém a nechají to řešit děti. Jo? A ty děti v tom mají furt sobě, že nás berou jako trošku autoritu. Já přidám slovo Lence. Já si myslím, že to opravdu jako záleží jako na osobnosti toho člověka, na věku těch dětí, popřípadě i na vyučovacím předmětu, jako to se prostě vůbec nedá říct, jako nějaký kolektivní jako pravidlo, co by mělo platit, ale vždycky to je prostě o tom na nic si nehrát a prostě být upřímný, že jo. A pak prostě potom ty hodiny víc tak prostě, aby ty děti v tom něco viděli, že jo. A ne nějaký monotónní a na něco si prostě hrát, ale potřebuje to do praxe a převádět jim to prostě na nějaké takovéhle ty věci. A to si myslím, že ten člověk je potom získává na tu svou stranu, tou formou té výuky a té mluvy a tak dále. Přesně tak, naprosto s tím souhlasím. Ono, nevím, jestli jako zase zrcadlový neurony a další věci, jestli v té teorii toho pole, když tam vnášíme něco, co není autentický, pravdivý, tak ty druhý, to, jak kdyby to vycítili. A to je to, co se já jako budu učit celý život, abych jako byl sám sebou, a ne nějak přehnaně, že si tady přečtu nějakou knížku a budu mluvit jazykem, který mi není vlastní. Tak tam dávat ty slova, které pro mě vlastní jsou, a dávat tam i jako sebe v tom ohledu, takovýhle jsem, nejsem dokonalý. A nikdo jako není dokonalý. A to mě pomáhá v té komunikaci s tou třídou. Přesně jak říká Lenka, záleží na typu předmětu a tak dále. Ale já věřím, že tady ty věci se dají přinést i do matiky a další věcí, vlastně to být sám sebou. Určitě jo. Souhlasím s váma obouma. Nebo někteří z vás, myslím, že většina z vás třeba jezdila na tábory a pracovala s malýma dětma, a nebo jste rodiče a pracujete s dětma, jste učitelé, pracujete s malýma dětma. Ty děti to poznají, jo? Jakmile jim budete lhát, oni to na vás vycejtějí. Jo? To je to samé, jako když půjdu kolem, teďka to je možná blbý přirovnání, ale půjdu kolem psí boudy a bude tam ležet prostě bafík, a pozná, že se bojí, co udělá, začne na mě štěkat, protože cítí, že se bojím. Jo? A ty děti, když jim budeme lhát, když jim budeme říkat nepravdu, když je budeme klamat a nějakým způsobem mystifikovat, tak oni to ucejtějí. A jakmile ztratíte v té třídě jednou tu důvěru, tak si myslím, že ji ztratíte už na i ty další roky toho studia. Jo? Takže třeba i pro Vláďu, pro pana Vladimíra tady, myslím si, že prostě taková ta upřímnost, jo, dobře, vím o tom, propadaj,
Mě osobně to trápí, protože jsem čekal, že to udělají, že se na to nevykašlou, říkám vám to na rovinu. A prostě to přiznat tak, jak to je. A být jakoby vůči těm rodičům, nebo de facto i všem, i v té třídě trošku otevřený, nebo otevření, protože ty lidi to poznají a myslím si, že to ocení víc, než mazání takového toho medu kolem pusy, jak se říká. Lukáš, je tam, já bych nečekrát končil nějakou naději, tak vlastně jak si říkal v tom ohledu, že bychom mohli ztratit tu důvěru, už ji nezískali, ano, je to taky jako možnost, ale je ten vztah s tou třídou, bych ho je přirovnal občas jako vztahu třeba s mojí ženou nebo s někým, na kom mi záleží, že v těch vztazích děláme chyby a to, co mi pomáhá, je vlastně ty chyby pojmenovat a říct, že mě to mrzí a že vlastně ten vztah pro mě důležitý. A věřím, že když ta komunikace je dobrá, tak naopak to ten vztah může ještě víc posílit v tom ohledu, že přiznám tu lidskost, ty chyby, které dělám. Mě vlastně dá mi něco jako ze sebe v tom ohledu, že moje žena byla jediný člověk, který jsem lhal nějakých 6-7 let našeho vztahu, jsme spolu 12 let. A to, co by se zdálo, že byly to takový malý lži v tom ohledu, že nekouřím, přitom jsem kouřil, ale vyvolávalo to v tom vztahu nějaký pnutí. A jakmile jsem jeden den přišel a řekl, ale jsi jediný člověk, který mu říkám pravdu, ptej se mě na cokoliv, bylo to těžký, protože měl fakt osobní dotazy, ale ten vztah to posílil. Vlastně bylo to tam narušený v tom ohledu, že tam ta neupřímnost byla v nějakém tom prostoru, ale věřím, že ty vztahy, když nám všem na tom záleží a je to pro nás důležitý, tak se dají postavit znova, nějak ušetřit. A ta rána tam třeba zůstane, jenom bude trošku zahlazená, nebude tolik bolet, nebude otevřená. A to bych chtěl dát tu naději, že to pomáhá, nebo pomáhá o tom mluvit. A taky si nějaký tip, to je ten tip, který jsem měl vlastně na začátku, znát to jméno těch studentů, oslovovat je, vlastně mít tam tu blízkost k ním, že si člověk dá tu práci a ty jména se zapamatuje, i když vlastně učí nějakých 150 studentů. Tak to je jako, i tohle pojmenovat, já se musím naučit 150 jmen studentů a je pro mě důležitý vás znát jménem. A když si mi dáte část nějakého vašeho příběhu, budu za to vděčný. To zase pomáhá, ty jména si zapamatuju. Kubo, já ti moc krát děkuju. Bylo to určitě přínosný. Díky za tvůj čas, díky za to, že jsi nám tak nějak to tady rozvinul a pomohl rozkomunikovat a dokonce si dokázal i vyzvat ty, kteří si nechtěli zapnout kameru, aby si ji zapli, což byl úplný základ. Díky moc za tvůj čas. Děkuji vám, kteří jste se připojili, protože čas nám hrozně rychle běží a jak řekl už kdysi dávno Jonathan Swift, že hádka je nejhorší formou komunikace, tak já vám držím palce, abyste se co nejméně hádali s ostatními a abyste dokázali tu svou komunikaci udržet na úzdě, abyste byli vždycky komunikovali s nadhledem a aby se vám ta komunikace dařila. Děkuji všem, že jste tu vydrželi s náma dnes vlastně 2 hodiny. Děkuji Kubovi, že nás provedl tou komunikací a řekl nám základy toho, jak komunikovat a jak pracovat s tím, s tou komunikací jako všeobecně. Když budete chtít, určitě nám napište. Máme informace tady na odkazu, který jsme vám poslali do chatu, Digicentrum, Elixir do škol a tak dále a tak dále. Kubu máme vedle v kabinetu, takže všechno mu předáme, on bude rád za zpětnou vazbu. My samozřejmě taky a když budete chtít, tak se zase příště setkáme ohledně komunikace. Každopádně příští měsíc chtěl bych vás pozvat na umělou inteligenci, bude to cca 25. dubna, s tím, že ještě od nás dostanete informace, pokud jste se nám tady zaklikli do toho formuláře, co jsme tady párkrát sdíleli. Já děkuju moc, mějte se krásně a snad se zase brzy uvidíme. Naschranou. Děkuju moc, že jste se do toho zapojili i sdíleli obrazovky a že jsem tady mohl být s vámi. Děkuju moc. Naschranou.
Naschledanou, děkujeme. Taky, ještě zatroubení na konec. Dejte se, naschled.